Rozchod v dobrém. Dobrý ráno. Ahoj. Zpoždění jen 8 minut, páni. Jak je to možný? Přitom se na tebe každý ráno tak těším. Ty mi nevěříš? Kvůli tobě jsem si vzal svou nejhezčí bundu. Běž. A nech si to. Ahoj. Ahoj. S mlíkem a bez cukru. Skvělý, děkuju. Franci chce s tebou mluvit šéf. Teď hned? Jo. Říkal, co chce? To nevím, ale znělo to nějak oficiálně. Dobré ráno. Franci, mohla bys jít do mé kanceláře? Jistě. A zavři prosím tě dveře. Že by nějaký průšvih? Stěžoval si někdo? Teda u mě ne. Nebo to souvisí s tebou jako s novým parťákem? Já už to znám, víš? Dámy se s tím nemůžou vyrovnat. Taky se s tím nemůžu vyrovnat. Tak já budu jmenována policejním nadstrážmistrem. To je teda bomba! Gratuluju. Ale to je rekordní rychlost. Blahopřeju, ještě je teplý. Díky. Myslím, že ho radši nebudu pít, je mi nějak divně. To je tím rozčilením. Prý teď řádí nějaký střevní virus. Možná, že jsi těhotná. Jak originální. Okrsek 21 Wolmberg. Bože, chlapče, stalo se ti něco? Jsi zraněný, ukáž. Pošlete rychle sanitku, auto srazilo cyklistu. Auto srazilo malého cyklistu na Kelton Camp. Dítě není komunikativní, doktor a sanitka tam už jedou. Kdo si to vezme? Tento týden už 3. nehoda dítěte. Jedeme tam. Jo, to bude lepší. My počkáme, až ti bude líp. Hloupost, mě je dobře. Jedeme tam. Pojď. Ten chlapec jel příliš nalevo. Řídil se jako blázen, ten řidič neměl vůbec šanci. Jo, přesně tak. V okamžiku, kdy vyjel zpoza rohu a mohl vidět na silnici, měl už toho chlapce na chladiči. No, tak zatím děkuju a... Je už při vědomí? Ano, páteř je v pořádku a hlava díky přilbě taky. Má zřejmě zlomené zápěstí. Klíční kost nevypadá dobře. Četné pohmožděniny, ale měl jsi vlastně štěstí, že? Můžeme si promluvit? Jo, jasně. Jak se jmenuješ? Tim Bam. Tim Bam, dobře. Kde teď můžeme zastihnout rodiče? V batohu mám mobil. Čísla jsou uložený. Mami. A to je můj kolega Kai. Dobrý den. Zdravím vás. Co to máš na sobě? Krásný, že? Prostě jsem tomu nedokázala odolat. Podrž to. Já už radši půjdu k autu. Naschle. Já hned přijdu. Připadám ti trapná? Jo. Mami, ale to už vůbec nejsi ty. Možná, že právě tohle jsem já. A to jsem přišla jen proto, abys mi tohle řekla? Ne. Přišla jsem za tebou proto, abych ti řekla, že dnes ráno jsem definitivně odešla od tvého otce. Ten vztah s Rolfem beru vážně. Cože jsi? To mi říkáš, jako by se nic nedělo? Takže ty jsi odešla od táty po 35 letech jenom tak? To není jenom tak. V posledních letech už o spoustě věcí nevíš. Byl to dlouhý a bolestivý proces. Opravdu? Tak dobře. A jak to teď bude dál? Jak si to představuješ?
To ještě úplně přesně nevím, to se uvidí. Mami, dobře víš, že táta se bez tebe neobejde. Možná. Tak se to musí naučit. Nemůžeš se o něj postarat ty? Nemůžeš mu zavolat? Já? Ale proč zrovna já? Jak jsi přišla na ten nápad, že zrovna já jsem na to ta pravá? Protože jsi pro tátu důležitá a ty to dobře víš. Toho jsem si v poslední době nevšimla a to víš ty moc dobře. Dělej, jak myslíš. Mami. Mami. Všechno v pořádku? Jestli si chceš promluvit, tak... To je dobrý. Tati, to jsem já. Tati? Haló? Položil to. Michal, všem hlídkám. Kdo může vzít vloupání na Filozofenweg 24? Petr 21.1, jedeme tam. Petr 14.3 je taky k dispozici. Rozumím, 14.3. Vloupání na Filozofenweg číslo domu 24. Pachatel nebo pachatelé jsou možná ještě v domě. A pozor, buďte velmi opatrní. Petr 21.1 rozuměl. Dobrý den, jsem doktorka Jonasová, ošetřující lékařka. Ty jsi Tim? Je ti špatně, Time? Ne? Dávej pozor, teď ti posvítím touhle malou baterkou do očí, ano? Nelekni se. Hlava to naštěstí neodnesla. Můžeš hýbat levou rukou, jde to? Au! Nejde to, musíme to zrentgenovat. Byl jsi už na rentgenu? Jednou. To už je pro tebe rutina, že? Kotník, pravý a levý zápěstí, předloktí, dolní čelist a klíční kost. Páni, no tohle, ty jsi úplný profík, Takže víš, jak to chodí. Dobrý den. To vy jste volala? Ano, Hansenová, dobrý den. Julie Bémová. Norden. Volala jsem od sousedů, to je náš dům. Okno do pracovny je rozbité, netroufala jsem si dovnitř, co kdyby tam někdo byl. V pořádku, vyběžte ze zadu, my to vezmeme. Dobře, jasný. Kolik místností má tenhle dům? Dole je kuchyň s jídelnou a pracovna a nahoře jsou 3 pokoje. Petr 21.1 volá Michala. Slyším. Objekt je zajištěn, venku zatím nic podezřelého. Rozuměl jsem. Ten řidič za to nemůže. Váš syn jel příliš rychle a uprostřed silnice. Jeden svědek výpověď řidiče potvrdil. Já to nechápu. Tim jezdí vždycky tak opatrně. Proč vůbec jel touhle cestou? Přes Bahnerstraße je to sice rychlejší, ale taky nebezpečnější. Má zákaz tudy jezdit a dodržuje ho. Říkal, že měl strach, že by přišel pozdě do matiky. Nevím, kde vězí. Promiňte, pořád se nemůžu dovolat ženě. Ještě něco? Ne. Kdybyste měl nějaký dotaz, ozvěte se. Díky. Naschledanou. No? Už jste si zvykl na okrsku? Ale ano. Děkuji. Poslyšte, řádí tady teď nějaká žludeční nebo střevní infekce? Máte strach z viru? Ne. Ne, ale Franci se dnes necítí nějak dobře. Nevolnost. Franci, je ti ještě špatně? Ne, myslím, že jsem něco špatného snědla. Víš to jistě? Jo, syrovou rybu. To je potom hned. Ano, to je hned. Ale na syrovou rybu vypadáš vysloveně dobře. Jo. Tak jdeme. Jo, jasně. Naschle. Naschle. V pořádku. Nahoře taky nic. Tak dobře, porozhlídněte se venku, jo? Paní Bémová, už můžete dovnitř. Podívala byste se, jestli vám něco nechybí? Dobře. Kolegové našli předmět, kterým někdo rozbil to okno. Hříč. Je zřejmě z domu. Někdo do toho okna normálně praštil. Byli to diletanti, pokud jich vůbec bylo víc. Uslyšeli hluk a utekli. Je to zvláštní, ale na první pohled nic nechybí. Přece, obětí.
Taková abstraktní socha z bronzu stála támhle. Byla cena? To by vám řekl manžel. Bože, můj laptop. Můj laptop je pryč. USBčko taky. Jsou tam důležité údaje, jen aby se nedostal do nepovolaných rukou. Co je to za údaje? Z mého bývalého pracoviště. Právě jsem dala výpověď. Ale lékovi to nebude k ničemu. Pracuju v laboratoři testující léky. Je to prostě jen nepříjemné. Bože, ale zrovna teď. Zítra jedu do Kolína podepsat novou pracovní smlouvu. Stěhujete se do Kolína? S manželem jsme se rozešli. V dobrém. Tak jsem vzala tu práci v Kolíně. Máte syna? Ano, Tima. Přijal to dobře. Zůstane tady u manžela. Jenom mu zavolám, ano? Dobrý den, paní Bémová. Tady laboratoř Grepo Kolín. Zavolejte nám, je to důležité. Julie, Tim měl nehodu. Naštěstí to není vážné. Cože? Jedu do nemocnice u Ta Labe. nehoda na kole. Prosím tě, proč nebereš Musím mobil? do nemocnice za synem. Odvezeme vás, dnes už toho bylo dost. Děkuju. Zlato, co to vyvádíš? Bolí tě to moc. Ujde to. Jo. Jsem jenom unavený. Už jsme to s kolegy probrali, díky. Nejsme tady kvůli té nehodě. Někdo se vloupal do vašeho domu. Cože? Moc toho neukradli. Máme jen pár otázek. Můžeš to vyřídit. Já musím zavolat do Kolína. Půjčiš mi mobil, prosím tě? Jo. Time, bude to velmi rychlé. Chceme jen vědět, kdy jsi dnes odešel z domu. Odcházeli jsme společně. Bylo něco před 8:30. Tim šel až na 2:00. Nevšiml jsi něčeho zvláštního? Třeba auta, které tam parkovalo a obvykle tam nestojí. Když jsem se ráno podíval ze svého okna, byl tam takovej chlap. Potloukal se po ulici. O tom si nám vůbec neřekl. Vzpomínáš si, jak ten muž vypadal? To už přesně nevím. Vzpomněl jsem si na to až teď. Někdo poslal z mého laptopu mail mému novému zaměstnavateli do Kolína a to místo odmítl. Šéf právě mluví s dalším uchazečem. Ta práce je pryč. Ale to by znamenalo, že to vloupání bylo cílené. Ano. Kdo by mohl mít zájem na tom, abyste tu práci v Kolíně nedostala? Zimmermann. Hloupost. No jistě. Julín zaměstnavatel, šéf Cimolabu. Byl naštvaný, když dala výpověď. Zase přeháníš. Došlo k několika drobným neschodám, nic víc. Všechno vidíš moc růžově. Petře, už je zase nejsi věcný. Ten chlap ti tam zakázal vstup a já nejsem věcný. Musel jsem vyklízet její psací stůl, protože tam už nesměla vstoupit. Ne, protože jsem tam už nechtěla jít. Jak vypadal muž, kterého jsi viděl? Měl šedé vlasy? Zimmermann by se k nám rozhodně nevloupal a neukradl mi laptop. Počkej. Byl takový vysoký, svalnatý? Pane Béme, rádi bychom Tima vyslechli sami. Prosím. Jo. Vypadal tak. Vidíš? Dobře. Vás teď vyslechneme venku. Pojďte, prosím. Zajedu domů a přivezu ti věci. Co bys chtěl? Laptop se všemi daty je pryč. To je pro paní Bémovou velice mrzuté. Myslím vůbec to všechno. Kdo to mohl udělat? Mysleli jsme, že nám pomůžete vy. Ne. Nevím, kdo by mohl mít zájem na tom, aby paní Bémová to místo v Kolíně nedostala. Tady u nás to byla velice oblíbená zaměstnankyně. Ale vás prý ta její výpověď velmi rozlobila. Jistě, byl jsem velmi zklamaný, když dala výpověď. Abych ji udržel, nabídl jsem jí i podíl v laboratoři. A když nabídku odmítla, tak jste jí sem zakázal vstup? Ne, to bylo jenom v prvním rozčilení. To už jsme si dávno vyjasnili. Kde jste byl dneska ráno mezi 8 a 9? V laboratoři. Svědkové? No jistě. Mí kolegové. Měli jsme poradu.
Vole, to jsem já. Můžeš se podívat do databáze jistý Moritz Zimmermann, vedoucí Cimolabu. Ano, Tim Bem údajně viděl někoho, na koho se hodí jeho popis. Bylo to nutné před Timem? Ty jsi byla hned Proč agresivní. se zaměstnavatel zlobil, když jste dala výpověď? Zimmermann byl zklamaný a došlo k pár drobným neshodám, ale to všechno jsme si už vyjasnili. Pohádala jste se s někým? Existuje někdo, kdo by vám chtěl škodit? O té nové práci skoro nikdo nevěděl. Jen rodina a kolegové. Takže někdo podstoupí riziko vloupání, vystaví se trestnímu stíhání za padělání dokumentů a zneužití soukromých dat. To je bez pořádného motivu těžko představitelné, nemyslíte? Ano, ale nevím o nikom, kdo něco takového mohl udělat. Kam jste vlastně jel, když jste dneska ráno odešel z domu? Jel jsem na stavbu. Jsem architekt. A ta stavba je kde? U zoologické zahrady. Městská čtvrť Lokštet. Ale než jsem tam dojel, volali vaši kolegové. Kvůli Timově nehodě. Takže vy jste na tu stavbu vůbec nedojel? Franci. Ne. Co tím chcete říct? Myslíte snad, že já... To Na snad takové nemůže být věci se pravda. přece zeptat musím. No to je vrchol. Jsou to běžné otázky. Můžu už jít a přivést Timovi věci. Ano, jistě. Hned vás zavezeme domů. Díky. Zatím ahoj. Teda odtud nic vidět nemohl. To by musel stát tam venku na terase. Tim nikoho neviděl. To jeho otec mu namluvil, aby nám to řekl. Ten malej by s námi radši vůbec nemluvil, to jsi nevšiml? Taky byl krátce po nehodě. Paní Bemová, je možné, že váš muž se s tím nemůže smířit? Všechno jsme podrobně probrali už před delší dobou. Ano, ale teď už je to navážno. Jistě. Když to teď přišlo, je to pro nás oba zvláštní. Nežádal vás, abyste zůstala? Myslím, že do toho vám nic není. Jo. Já si myslím, že zatím vším vězí Petr Bém. Zimmermann to rozhodně nebyl. Má neprůstřelný alibi. Bém je rozumný chlap. Proč by měl fingovat vloupání a psát ten mail? Lidi dělají i jiné věci, když jsou zoufalí. Ten člověk má strach, že svou ženu ztratí. A máme nějaké důkazy? Ne. Takže tady je dům Bémových. Tady stavba v Lokštetu. Na cestu potřebuješ maximálně 20 minut. Jo, Petr Bém přece vypověděl, že odešel z domu chvíli před 8:30. Kdy jste mu volali? Tak kolem 9. Moment bylo přesně za 2:09. To by na té stavbě už dávno musel být. Třeba byla zácpa. Zjistím to. A kdy byl napsán ten mail? To odmítnutí místa bylo odmailováno do Kolína v 8:20, ale to nemusí nic znamenat. Mail ukazuje vždycky čas, který je nastavený na počítači. Nedá se něco vyčíst z té formulace? Ne, nic. Stručné a jasné. Bohužel vám musím sdělit, že místo vedoucí laboratoře nemohu z osobních důvodů přijmout. Něco nesu. Díky. Negativní. Žádná zácpa nebyla. Takže ten Petr Bém nám lhal. Vždyť to říkám. A ještě do toho zatahuje syna, nutí ho ke křivé výpovědi. Chci s tím malým znovu mluvit. Bez jeho otce. Tohle nám právě donesl kolega z okrsku 18. Něco takového tam přece bylo ukradené. Obětí. A kde to vlastně teď našli? V křovi na Holsneringhé 28. Takže... tady. Tam se musíme taky podívat. Dobře, tak tam teď zajeď s Franci. A vy běžte do nemocnice u Labe. Jo. Ano? Dobrý den. Pane Béme, rád bych si s vámi promluvil o samotě. Bude to chvilka. Tak dobře. Byla jsem ve tvém pokoji. Hej, já moc dobře vím, že nespíš.
Víš, co je zvláštní? Ze svého pokoje si nemohl vidět, jak se někdo potlouká po ulici. Já jsem řekl z mýho pokoje? Byl to nějaký jiný. Podívej, Time. Nechci, aby ses dostal do problému, protože tvrdíš něco, co není pravda. To by totiž byla křivá výpověď. A křivá výpověď je za normálních okolností trestná. Poradil ti někdo, co máš říkat? Tvůj táta a ty nechcete, aby máma odešla do Kolína, mám pravdu? Já to moc dobře chápu, taky bych to nechtěla. Moje máma zrovna taky odešla z domu. A můj táta si přeje, abych mu pomohla, aby se zase vrátila. A já nevím, co mám dělat. A mám moc špatné svědomí, protože vidím, jak je můj táta smutný. Ale bude se s tím muset vyrovnat sám. A on to zvládne. A tvůj táta to zvládne taky. Nemusíš kvůli němu lhát. Žádného muže si z okna neviděl, že? Viděl. Ta kamera zabírá tuhle část ulice. Při troše štěstí, a jestli právě kolem nejel nákladák, můžeme pachatele usvědčit. Podívej. USBčko, našel jsi ho tady? Třeba nám to pomůže. Hned přijdu. Filipe, konečně. Ne, nic se nestalo. Ty poslyš, ten náš víkend na horách, kdy to bylo přesně? Už před 5 týdny? Ne, jenom kvůli přesčasovým hodinám. To je fuk. Jo. Tak zatím. Ahoj. Myslím, že na mě něco leze. Můžeme zajet do lékárny? Jasně. Kde jste byl mezi 8:20 a 9 hodinou? Dnes ráno na cestě do práce jsem musel na chvíli zastavit. Už jsem nemohl. Zdálo se mi, že se hroutí svět. No a proč jste nám to neřekl hned? Před Julií a Timem ne. Ne. S tím se musím vyrovnat sám. Je nějaký svědek té vaší zastávky u silnice? Kde mám vzít nějakého svědka? Jsem rád, že mě nikdo neviděl. Pane Béme, myslím, že nemluvíte pravdu. A myslím, že jste zmanipuloval syna, aby vypovídal podle vás. Tima z toho vynechte. Napsal jste ten mail s odmítnutím místa? Sfingoval jste to v loupání? Když si to myslíte, tak prosím, zatkněte mě. No tak, prosím, Pane tady. Béme, uklidněte se. Já svoji ženu nechci ztratit. Tak proč bych psal takový mail? Šňák. Petra Béma ani jeho auto tady nevidím. Takže on tam ty věci dát nemohl. A je tam vidět někdo, kdo háže nějaký předměty do křoví? Ne, tady ne. Možná je vyhodil z jedoucího auta, ale to při tomhle úhlu neuvidíme. Takže musíme prověřit SPZky všech kolem jedoucích aut. Myslím, že na to musíme jít jinak. Vypadá to, že ten pachatel měl zájem zejména o data v laptopu. A tomu odpovídá i první reakce paní Bémové. Jen aby se nedostal do nepovolaných rukou. To je pravda. Až pak to začala zlehčovat. Ale proč to odřeknutí místa, když jde o ta data? A proč potom ty lže? Třeba ten chlapec nelže. Možná fakt někoho viděl. Rozhodně ne Zimmermana. Na tom USBčku jsou nějaký ověřovací série z Cimolabu. Chcete se podívat? Propylen glykol. Aha. Je to neškodný, nebo se tím dá zabít slon? Nemám tušení. Podívej. Ale kdyby ta data byla tak důležitá, zahodil by pachatel jenom takto USBčko? USBčko se používá spíš jako pomocná paměť. Všechna data musí být v nějakým počítači. Na to se zeptáme Julie Bémové. Uděláte to, jo? Jo. Jo.
My se znova podíváme na ten film a budeme prověřovat všechny značky. Nádhera. Ano, to je moje, skvělé, díky. A našli jste i můj laptop? Bohužel ne. Ale našla se taky ta vaše socha. Fajn. Máme však pár otázek k ověřovacím sériím na vašem USBčku. Jak to myslíte? Dívali jste se na dokumentaci na mém USBčku? Jinak bychom nevěděli, že je vaše. Smíte to vůbec? Ale ano. Vám to snad vadí? Ne. Je jen zajímavé to vědět. Co znamená tohle? Citral a kumarin jsou aromatické látky. Propylenglykol slouží jako základ masti rozpustný ve vodě a ovlivňuje konzistenci a viskozitu. Testovali jsme, jestli látka v takovémto složení a množství nevyvolá alergii. Jsou to zcela běžné výzkumy. Ta data jsou i ve vašem laptopu? Ano. V laptopu mám uloženy také další ověřovací série. Všechny výsledky už byly publikovány v odborných časopisech. Aha. Takže pachatel by se k těm výsledkům mohl dostat zcela legální cestou. Proč potom váš laptop ukradl? No, taky to nechápu. No, dobře. Můžu? No jistě. Děkujeme. Naschle. Podle mě je to jeden a tentýž výzkum. Všechny nežádoucí výsledky byly odstraněny. Jsou to zmanipulované zkušební série. Co vadí, to odstraní. Podívejte. Tady je přípustná hodnota překročena, vidíte? A tady je všechno, jak má být. Ale aby se to dalo dokázat, museli bychom vidět realizační protokoly. Každá laboratoř je povinna vést o tom záznamy. No, tak se Zimmermanovi podíváme na zoubek, ne? Jen běžte. Franci, už je ti líp? Jo, mnohem líp. Jestli v Cimolabu falšují zkušební série, tak je jasný, proč Bémová a Zimmerman byli tak nervózní. Možná, že je ten pachatel vydírá. Pak ale musel o těch podvodech vědět. Takových lidí moc není. Koho jiného kromě tebe by můj laptop mohl Já zajímat? s tím nemám nic společného. Co to tady dělá? Jsem blázen, abych na tebe ještě upozorňoval. Dobrý den. Zdravím. Co si přejete? Na to, že spolu nemluvíte, to bylo dost hlasitý. Takže vy se domníváte, že za tím vloupáním je pan Zimmerman? Ne. Pan Zimmerman byl ráno v laboratoři. Na to jsem se neptal. Ne. Jistě, že ne. Proč by to dělal? Protože ve vašem laptopu jsou zmanipulované ověřovací série, kterými se dá Cimolab vydírat. O čem to mluvíte? Jaké zmanipulované série? Znáte tohle? Ale pane bože. Víte, kolik zkušebních sérií provádíme? Víte o těch manipulacích nebo ne? V Cimolabu se nemanipuluje. Tak to nám pak klidně můžete ukázat realizační protokoly. Pochybuji, že Lajkovi to k něčemu bude. Nebojte se, máme na to své odborníky. To přece nemá smysl. Julie, Manipuluje se tu se zkušebními sériemi. A důkazy o tom jsou v mém laptopu. Zimmermane, ten zloděj nás má v hrsti. Ráda bych učinila výpověď. To byla máma. Co je s mámou? Je na policii. A proč? Musí vypovídat. Ptala se, jestli bych u toho mohl být s ní. O čem musí vypovídat? No jo. V jejím laptopu, nebo jinak, Zimmerman, mámin bývalý šéf, falšoval údaje. A ty jsou v mámině laptopu. Díky tomu vloupání teď všechno vyšlo najevo. Bude mít máma problémy? Ne, určitě ne.
Poslyš, nedělej si starosti. Za chvilku se vrátím. Když výsledky pokusů nebyly uspokojivé, chtěl Zimmermann, abychom tomu pomohli. Říkal tomu vylepšení. Už jsem to nechtěla dělat. Proto si dala výpověď. Zimmermann měl strach, že se mnou odejdou zákazníci. Vyhrožoval, že když dám výpověď, pošle důkazy o manipulacích novému zaměstnavateli. To by byl můj konec. Proto jsem si taky zajistila data, kterými bych ty jeho podvody ve velkém stylu mohla dokázat. Protože pro Zimmermana bylo ve hře víc než pro vás, nechal vás odejít. Ano. Kdo o tom vydírání ví? Pokud já vím, nikdo. Jen my dva. Co ten zloděj chce? Nemám tušení, vážně. Nikdo se mi neozval, aby mě těmi daty tlačil ke zdi. A Zimmermanovi taky ne. Tady je seznam majitelů aut, která projela kolem místa, kde se našla socha. Neznáte někoho? Podívám se. Kdo všechno věděl o té nové práci v Kolíně? Tým v laboratoři, 3 zákazníci, no a Petr a Tim. Bohužel. Nedá se nic dělat. Napište všechna jména, která vás napadnou a přemýšlejte, kdo z nich by mohl mít zájem na tom, abyste tu práci nedostala. Kde jsi našel to USBčko? Na Holstenstraße. A Tim měl tu nehodu kde? Keltenkamp. Na kole jsou to 2 minuty. Mhm. A kdy přesně to bylo? Vole, kdy jsem volali kvůli té nehodě? 8:44. Malého chlapce na kole jsme klidně mohli přehlédnout. Navíc mohli jet za nějakým autem. Dej to na 8:41. Mhm. Tak. Tam. To je přece on. Jo. Paní Bémová? Nešlo vůbec o ta data ani o vaši práci v Kolíně. Šlo jen o to, abyste zůstala v Hamburku. Tim napsal ten e-mail. A Tim sfingoval to vloupání. Time? Třeba je na vyšetření. Milá maminko a tatínku, hrozně mě to mrzí. Laptop je v mém domečku na stromě. Bude lepší, když odejdu. Mám vás rád, Tim. Co chce dělat? Zeptám se vrátného. Zajdeš za sestrami? Jo, vy zůstaňte tady. Cap San Diego, Hamburg. Muzejní loď Cap San Diego odplouvá. Další prohlídky až v prosinci 2008. Dnes naposled. Mobil nebere. Batoh a ta zelená bunda jsou pryč. Na vyšetření není, ale před 20 minutami mu sestra nesla něco k pití. Vrátný si ničeho nevšiml. Petr 21 volá Petra 21. Je nějaké místo, kam se Tim uchyluje, když chce být sám? Ten domeček na stromě. Nebo když je naštvaný, tak jde za kamarády. Dobře. Obvolejte kamarády a sousedům řekněte, ať se podívají do domečku. Pátrání vyhlášeno. Franci a Henning prohledávají okolí. Dokážete si představit, že by si Tim něco udělal? Cože? Já už nevím, co si mám myslet. Neodhadla jsem, co se v Timovi děje. Neboj se, všechno to dobře vypadá. Dost. Rodiče se rozcházejí, je zoufalý, má strach, že mámu zavřou a že on za to může. No tak, uklidni se, ano. Je to moje vina. neboj se. Netušila jsem, že se tím tak trápí. Co by Tim mohl udělat? Dále se pátrá po 11letém Timu Bémovi. Je cirka 1,30 m vysoký, má hnědé vlasy. Na sobě má zelenou bundu, tmavohnědé kalhoty a na zádech má modro-oranžový batoh.
sádře. Takovej kluk se daleko nedostane. Navíc, když je potlučený a má sádru. Ty vůbec nevíš, co chlapi vydrží. No to jsem teda zvědavá. Podstatně víc než ženy. Aha, například? No teda. S výjimkou těhotenství a porodu. Bohužel ne, Melanie, konec. Kamarádům se neozval, mým rodičům taky ne. 11letý kluk, který má průšvih a chce pryč. Ale kam? Už se někdy pokusil utéct z domu? Jednou, když mu bylo 6, zbalil si námořnický pytel a chtěl odjet. Za moře. Četl tehdy o pirátech a o námořních dobrodružstvích. A kapitánem se chce stát pořád. Ty mu v pokoji, ty obrázky, ty modely lodí. Jo. Petr 21.1 volá Petra 21. Petr 21 slyší. Vole, zjisti prosím tě, jestli dnes odplouvají nějaké lodě s pasažéry. Dopravní lodě odplouvají zase až příští týden. Ale počkej. Kap San Diego vyplouvá zítra. Ta muzejní loď? Děkuju, vole. Prosím. Nádhera. To mi chybělo. Queen Mary 2, jedna z nejdelších lodí světa. Hledáme chlapce, pojď. Nádhera. Tak pojď. Tohle bude moje akce. Chlapec s rukou v sádře si koupil lístek. Tak ho musíme rozdělit. Vyběžte na spodní palubu a my se porozhlídneme tady. To jsem měl určit já. Prosím vás, neviděl jste malého chlapce? Ne. Děkuju. Tady nic. U mě taky ne. Dobrý den. Dobrý. Neviděli jste tady chlapce s rukou v sádře? Ne. Díky. Co je? Zase je ti špatně? Ne, Vážně ne? ne. No tak pojď. Podívám se na levobok. Dobře. Hej, jsme ve strojovně. Jo, vidím vás. Ahoj. Podívej se tamhle. Já budu pokračovat tady. Rozkaz, pane. Henningu, mám ho. No tak, Time. Pojď. Jo, jde to? No, tak tady jsi. Petr 21 všem. Našli jsme Tima Béma. Chvála Bohu. Ahoj, Time. Tak tady jsi. Měli jsme takový strach. Počkejte. Musím změnit tu svou výpověď.
Nikdo tam nebyl. Ten kluk měl štěstí, co? Napsal jsem mail. A rozbil okno. Jakože to bylo vloupání. To už jsme taky zjistili. Ale teď tě rodiče zavezou zpátky do nemocnice. Moc Všechno děkuju. dobré. Opravdu. Chci ti ještě něco říct. Ano. Když se rodiče chtějí rozejít, nedá se proti tomu nic dělat. Já jsem to zkusil. A všechno bylo ještě horší. Nic si nevyčítej. Nemusíš mít špatný svědomí, že tátovi nepomůžeš. Chtěl jsem ti to jen říct, Než mě napadne předstírat vloupání, nebo než udělám nějakou jinou hloupost. Přesně tak. Děkuji ti. Ale kdo ví, jestli si to opravdu zhoršil. Když se tak dívám na tvé rodiče. Třeba se z toho, co jsi vyvedl, trochu poučili. Už vám skončila služba? Jo? Před 10 minutama. Tak kde je ta naše budoucí nadstrážmistryně? Podívám se po ní. Prosím. Jste těhotná, nejste těhotná. Franci? Jsi v pořádku? Jo, hned přijdu. Tak jo. Hned přijde. Volena, na tebe nesmím zapomenout. Doufám, že je nealkoholický. No tak, už jsme kompletní. Takže mají všichni. Zvedněme skleničku na Franci, která už brzy bude smět na výložkách nosit o hvězdičku víc. Gratuluju. Na zdraví. Na zdraví. Rozchod v dobrém. Dobrý ráno. Ahoj. Zpoždění jen 8 minut, páni. Jak je to možný? Přitom se na tebe každý ráno tak těším. Ty mi nevěříš? Kvůli tobě jsem si vzal svou nejhezčí bundu. Běž. A nech si to. Ahoj. Ahoj. S mlíkem a bez cukru. Skvělý, děkuju. Franci, chce s tebou mluvit šéf. Teď hned? Jo, Říkal, co chce? to nevím, ale znělo to nějak oficiálně. Dobré ráno. Franci, mohla bys jít do mé kanceláře? Jistě. A zavři prosím tě dveře. Že by nějaký průšvih? Stěžoval si někdo? Teda u mě ne. Nebo to souvisí s tebou jako s novým parťákem? Já už to znám, víš? Dámy se s tím nemůžou vyrovnat. Taky se s tím nemůžu vyrovnat. Tak já budu jmenována policejním nadstrážmistrem. To je teda bomba! Gratuluju. Ale to je rekordní rychlost. Blahopřeju, ještě je teplý. Díky. Myslím, že ho radši nebudu pít, je mi nějak divně. To je tím rozčilením. Prý teď řádí nějaký střevní virus. Možná, že jsi těhotná. Jak originální. Okrsek 21 Wolnberg. Pane bože, chlapče, stalo se ti něco? Jsi zraněný, ukáž. Pošlete rychle sanitku, auto srazilo cyklistu. Auto srazilo malého cyklistu na Keltenkamp. Dítě není komunikativní, doktor a sanitka tam už jedou. Kdo si to vezme? Tento týden už 3. nehoda dítěte. Jedeme tam.
Jo, to bude lepší. My počkáme, až ti bude líp. Hloupost, mně je dobře. Jedeme tam. Pojď. Ten chlapec jel příliš nalevo. Řídil se jako blázen, ten řidič neměl vůbec šanci. Jo, přesně tak. V okamžiku, kdy vyjel zpoza rohu a mohl vidět na silnici, měl už toho chlapce na chladiči. No, tak zatím děkuju a... Je už při vědomí? Ano, páteř je v pořádku a hlava díky přilbě taky. Má zřejmě zlomené zápěstí. Klíční kost nevypadá dobře. Četné pohmožděniny, ale měl jsi vlastně štěstí, že? Můžeme si promluvit? Jo, jasně. Jak se jmenuješ? Tim Bam. Tim Bam, dobře. Kde teď můžeme zastihnout rodiče? V batohu má mobil. Čísla jsou uložený. Mami. A to je můj kolega Kai. Dobrý den. Zdravím vás. Co to máš na sobě? Krásný, že? Prostě jsem tomu nedokázala odolat. Podrž to. Já už radši půjdu k autu. Naschle. Já hned přijdu. Připadám ti trapná? Jo. Mami, ale to už vůbec nejsi ty. Možná, že právě tohle jsem já.